Zatímco ty se potíš v tom Thajsku, tamhle mezi těma opičákama žlutýma, jo. Jsem myslel jako jen tak, jako za tohle já ti nemůžu, že ty seš blbá a chodíš do zápasu, ne na ty. Jsi vyšla základní školu s 6-4, takže kdo je natvrdlej, tak asi spíš budeš ty. Přátelé, Co to má? Ježíš, zase tam jsou ty prajmy, já se těším, až se napijou. Dvě bojovnice a těším se, až se zase napijou a udělají. Už zápas v Kleši měla. Zase mají ty zelený hnusný. Stálová alias Miss Problem. Míšo, vítám tě tady a tvou novou soupeřkou je Veronika Zajícová. Verčo, ahoj. A bojovníky u stolu jsou Patrik Žralok a taky Rendis. Tak zdravím. Všechny vás zdravím i já. Ale pojďme dát prostor novým tvářím, ať se divákům představí. Já věřím, že ty jsi už poměrně dobře známý divákům. Já taky. Ale zápas jsi ještě neměl. Tak Žraloku, zkus se divákům představit, kdo jsi. No, takže já jsem Žralok Patrik. Čau, Patrik. Znáte ze sociálních sítí. Co se týče zápasu Push of the Stars, je to můj první zápas. Jo, znám ho z toho, jak udělal storíčko, kde stál. No, protože do toho dám všechno. Před koncem řekl, že má erekci, no. I divácky zajímavý, aby se nekončilo v prvním kole, když můj soupeř je teda trochu jako jinýho názoru, viď, Rendo? Nebo že ho to vzrušuje, ne? Nebo co to řekl? No, to ještě uvidíme. Co si o tom myslíš, kámo? Já jsem Groot. Vidíš? Tak doufám, že nebudeš dřevěný jak ten Groot. Ani on s tím nesouhlasí. Chceš, aby ho překvapím Groota. Chceš, aby ti to zopakoval? On má schizofrenii. Já jsem Groot. Okej, on má schizofrenii. Slyšel to Lesky, slyšel to Verča, slyšel to Míša. Míša, co si o tom myslíš? Jo, počkej, ty se... Možná jako ty neumíš grootsky? Neumím. No tak to už tak... Myslím, že ani to máš. V tom případě to Tomáš grootsky umí, hele. Tomáš to je lingvista, hele. To mě o tom přesvědčuje hodněkrát. No, takže tak co k mojí osobě, no hele, asi tak, všechno na mých sociálních sítích žralo potržítko Patrik. Tak, sledujte, Randy, jak by se představil ty? Tak jmenuji se René Blahovský, říkají mi Randys, budu mít premiéru v Clash of the Stars, úplně jako premiéru i v tomhle sportu, jako v MMA. Žralok nemá premiéru, toho sejmul už se kuryťák na minulý byla večeru. Jdeme se pro vítězství, os! Karlo, se zdravíme a ještě jednou za celý Clash gratulujeme velké výhře, 7. KO. To se jen tak nevidí. Myslím, že taktika je jasná, asi na Žraloka. Výborně, já to se těším, to přesně potřebuji. Do 10. Tak Verčo, tebe jsem si záměrně nechal nakonec, protože jsi v podstatě novinkou. Ty jsi naskočila do toho zápasu před pár dny jako náhradnice za Hanku Gelnárovou, která se zranila, která si poranila biceps. Jak by se s divákům představila ty? Čemu se věnuješ? Odkud by tě mohli znát? Tak, já se jmenuji Veronika Zajícová, znát by mě mohli z toho, že dělám MMA, vlastně jsem profi fighter a věnuji se celkově bojovým sportům, plus jsem ještě vlastně letos byla v Miss, tak jsem tam vlastně skončila ve finále, tak ještě možná tady tímhle s tím způsobem. Bojovým sportům, jakým třeba ještě jiným se zvěnovala? Tak jakoby já jsem začínala boxem. A potom jsem přešla do MMA, já to vlastně dělám od 15, takže jsem dělala tak 2 roky box, pak jsem přešla jako, do MMA. A nebudu lhát, slyšel, nevypadá jako, že dělá MMA, ale spíš jako, že dělá tanečky na TikToku. Ale, protože tam zaostávám, to ale, mi nejde. Ale, a vlastně od června jsem měla operaci nohy, mi vytahovala jako myslím, čelo, jako ne jako urážku, jo? To teďka jako, ještě s tím myslím mám jenom, problém, že jako pěkná, to je celý. Jsem váhala, jestli ten zápas vzít, ale vzala jsem ho. Za to jsme rádi samozřejmě, my jsme zmínili velký úspěch, ten černý pásek je velká věc. Máš nějaké úspěchy na kontě ty, nějaké tituly nebo nějaké výhry? Tak tituly mám, že jsem vyhrála mistrovství Evropy v MMA na gamě ve strikingu, potom jsem vyhrála 2x mistrovství boxu, nejsem to bylo už dříve, to by bylo nejsem asi sup, 16 a 17, mám 2x a různé nějaké tituly, jakoby, co se týče zahraničí. Tak s tebou se lidi Žralku fotili v Disneylandu ve Francii, že jo? Jo, jo, tam a pozor, to bylo, protože jsem měl jakoby v podstatě ten nejbizarnější kostým ze všech. Aha, možná ho ještě uvidíte, jo, nechci nic prozrazovat dopředu, ale měl jsem tak nabombený kostým, taky to stálo, jo. A opravdu tam těch lidí cizí, kteří neznali Clash of the Stars, chodili a hey, can I have a picture with you? Yeah, sure, mňam, let's go. Verčo, ty jsi na tiskovce nebyla, nevím jestli jako divák možná, nejsem ne, si nebyla. Jistý, nebyla jsi vůbec. Sledovala jsi nebo viděla jsi pak nějaké záběry z tiskovky? Ano, sledovala jsem celou tiskovku. A jak máš tam něco, vzpomněla jsi na nějaký moment, který tě zaujal třeba, který tě bavil? Jo, já jsem se na to dívala s kamarádem, umírali jsme u toho, fakt to bylo jako dost vtipné a všechno.
A nejvíc mě tam pobavil asi ten kung fu, jak tam furt tancoval a s Válečkem tam mluvil a tady tohle to a celkově všichni, jak se tam, jak tam mluvili, no, a tam dělali, byla to velká show. Myslím si, že se všichni bavili do toho. S kým trénuješ, mi řekni. Sedí vedle tebe. Tak já trénuji s Carlosem Vémolou. To je úplně jedno. S Matějem Kozubovským, trénuji s Alexem Cvernou. Ty mají strašné granáty, to jsou úplně jiný. Tam má taky strašné granáty, mě bolí nos ještě dneska. Tak to nemůžeš srovnat granát vodní a od Alexe Cvernou. Tam nejde o to, tam jde o tu techniku. Tak zkus si dát granát od Alexe. Hele, v pořádku, já říkám, já tady nebudu rozhodně zpochybňovat kvalitu těch trenérů, protože věřím tomu, že to jsou kvalitní trenéři, stejně jako ty bys měl zpochybňovat kvalitní mojí trenérky, já neříkám, protože ona skutečně prostě jako ty výsledky má na to, že nemůžeš srovnávat granát od fréra, co má 130 kg a od holky, co má, nevím, 60. Ale ona mě učí techniku. 50, promiň, omlouvám se. Ona mě učí techniku, to není zdaleka moje jediná trenérka, těch trenérů mám víc, ty tréninky nějakým způsobem probíhají. Jo, v rámci tréninku taky jezdím ještě na Harstový festival, teďka bohužel žádný zajímavý není až v listopadu, takže... Jsi všude na nějaký dovolený v zahraničí. No, zatímco ty se potíš v tom Thajsku, tamhle mezi těma opičákama žlutýma, jo, není to zlý, no jsem myslel jako jen tak, jako, tak ještě jsem dostal granáta. Já samozřejmě to, já jsem myslel to. Tak já objíždím festivaly, jezdím si na dovolený do Paříže, na Eiffelovku. V rámci... Kardio máme asi... Ale ta Eiffel, no já jsem byl výtahem, já se nebudu tam jako potit po schodech, protože jsem blázen. Ale zase i ta Eiffelovka je pro mě to, protože se učím čelit strachu, jo, já mám strach z výšek, takže jako, víš co, když zvládnu Eiffelovku, tak myslím si, že s celou problémy nebudu. Jo, tak... Tak kardio je alfa a omega, bojový sportu. Já mu jak si uvědomil, že tam je ten lesy a otočil se hnedka. Vycházející hvězda MMA, myslím si, že by mohla přijmout výzvu od veteránky, tady babičky skoro, prostě v důchodu a mohli jsme si dát MMA. Co ty na to? Já bych tvoji výzvu ráda přijmula. Ale? Jen já bych tvoji výzvu... A je to tady! Radši, aby to přijmula. Jo, přijmula bych to a šla bych z toho klidně i dneska, nebo zítra, mě to je úplně jedno. Ale? Jenom musíme udělat podmínky na to. A jaký chceš jako podmínky? Já tomu... Cenu, kolik peněz, jakou váhu bychom šli a všechno tady tohle z toho a můžeme to domluvit a můžeme mít zápas klidně dneska v MMA. Hele, viděl jsem, že předposlední zápas v grapplingu jsme měla dokonce. Teď, odsuňte stůl, hoďte tam nějaký žíněnky, tam můžete. Měla minimálně 56. Já, hele, dneska nemám čas. 56, 57 kilo. Já netrénu, teďka měsíc a půl, dva měsíce teda trénu. To už jsou podobně tebe. Dobře, takže ty neděláš MMA. Nikdy jsem ho nedělala. Ne? A ne. V roku 2015 jsi byla na mistrovství světa v MMA. A co to bylo za MMA? Byla jsem na mistrovství světa v MMA, je to pravda. Dokonce jsem tam byla s tvým prvním trenérem MMA, s Jakubem Millerem. Když teďka zvedneš telefon a zavoláš mu, tak Jakub ti přesně řekne, to je ta frajerka, co tam jela, v životě neměla na rukách rukavice, jela tam jenom proto, protože jsme neměli nikoho jiného, kdo by tam letěl a frajerka to vzala, protože se chtěla udělat výlet do Las Vegas. V životě jsem před tím zápasem neměla rukavice na rukách, nevěděla jsem, že se 10 vteřin před koncem kola klepe, nevěděla jsem vůbec nic, zrovna tak. Tvůj trenér by ti to potvrdil, André ale... Reinders ti to může potvrdit. No ne, ptala ses, že jsem nikdy netrénovala MMA, no. To je pravda, netrénovala, ale manty koule na to vlíst jako do za tohle to já ti nemůžu, že ty seš blbá a chodíš do zápasu nenatrénovaná, kdo by to dělal? Počkej, Ale teď to nepřevracej, ty mluvím já. Většinou někdo, kdo má nějaký zápas, mám ho v MMA, ok, tak prostě natrénu. Dobře, mám třeba lepší postoj, ale nechtej prostě vařit, natrénu si prostě zem, protože vím, že prostě MMA je o tomhle. No. Asi jsi musela zjistit, o čem je MMA, ne? Dobře, no. Měla jsi tam zápas. Potom jsi měla zápasy, já jsem, nevím, měla jsi tam více na nějaké mistrovství Evropy a všeho možného. OK, to zjistila jsi jeden zápas teda, o čem to je. Takže na další jsi připravila, že tam jedeš postoj a tohle. Potom jsi měla zápasy v oktagoně. Šla jsi z, jak se jmenuje, já vůbec nevím, o čem se bavíš. Thai boxerka. Ale líbí se mi, jak se hádají. Nebudeš blbá a asi trénuješ postoj na jiné, nebo něco takového. Trénovala jsem asi tak měsíc a půl, protože ale víš co, to už je tvoje věc, ale počkej, ale může ti to někdo věřit, nemusí to někdo věřit. Ale mě to nemusí nikdo věřit. Kdo by chodil do oktagonu, aby netrénoval MMA postoj. Ale my tady neřešíme to, kdo trénuje, netrénuje. Ty jsi aktivní zápasnice MMA. Aktivní zápasnice, zápas před 5 měsíci a za měsíc a půl máš další zápas domluvený ve refáčku. To znamená, že jsi aktivní zápasnice MMA, den co den o tobě vychází články, vycházející MMA hvězda. Ale den co den o mě vychází články. Tak každý druhý den, omlouvám se panu Bartošovi. Že tam je všude, že já třeba jezdím na nějaký zápas jiu-jitsu, tak to tam teďka dají. Teď jsem zatrénovala jiu-jitsu kvůli toho, že jsem měla v červnu operaci nohy, takže teď nekopu, nemůžu kopat a dobře, teď už prostě nějak začnu, protože máme ten spolu zápasník. Ale
Nevím, o co jde, ale Veronice věřím všechno, MMA, co řekla. Která má za měsíc a půl okay. Nový profizápas. Vůbec nevím, ano, vůbec nevím, o co jde, ale věřím jí to, má pravdu. Trénovat, kopat a přesvědčila všechno, protože mě. Mám jít za měsíc a půl okay. Zápas. Ale kde každý argument v čem? Byl správnej, nejdeme MMA. Přesvědčující. Víš, čím je problém takovej, že za mnou přišla nabídka, jo? Bereš zápas s Michalou Dostálovou, underground, máme takové podmínky, taková váha, takové to, říkám si, jo, dobře, vezmu ho, jo, vzala jsem zápas. V čem je problém? No, já se tě právě ptám, protože v oktagonu, nebo teda v oktagonu tady v Kleši je víceméně většina zápasů. Proč má ten Patrik? Myslím si, že vedení bylo na půl neutrál obličej a na půl se usmívá. Já kdyby za mnou přišla nabídka MMA, podívej, vlevo se usmívá a zbytek je neutrál. Že jo, samozřejmě bych do toho zápasu už měla jiné podmínky, protože ty máš černý pas, jiu-jitsu, jako jediná tady Češka. Už někdo má, prostě. Předpokládám, že tady se asi nejlepší to mám být, takže neumím. Ale okej, okay, pohodě, ale jsi mistryně Evropy v MMA, mistryně Evropy v boxu. Já boxuju už než Vemola, ten teďka jako tento jako trefil, ale... Tam jsem bronzová a že jsem měla mistrovství Evropy na gamě, okej, tam jsem měla dvě soupeřky a prostě... Je to prostě, taky jsem tam šla s tím, že jsem vlastně ještě měla po operaci, takže to taky nebylo jakoby... Nevidíš, ty se mě tady vysměješ, že jedu na nějaký zápas a netrénu a teďka řekneš, já jsem tam jako jela, ale vlastně jsem měla po operaci, tak jak teda? Ale byla jsem připravena. No. Byla tam jenom riziko to, že mi může upáčit nohu, takže se mi to tady zlomí, protože jsem tam měla ještě železo, ale to bylo jako tak jako jediné riziko. Nevím. Ale šla jsem tam, trénovala jsem, šla jsem tam, víš to, já nejdu na zápas, abych netrénovala. Tak to tě tak. Cením. Každopádně se ptám, proč teda nejdeme MMA. Boj se. Ty jsi asi úplně natvrdla, já to tady říkám celou dobu. Verčo, já jestli jsem si dobře zjistila nějaké informace, tak ty jsi vyšla základní školu s 6 čtyřkama, takže kdo je natvrdlej, tak asi spíš budeš ty. WTF! No nevím, základní školy. No prej ano. Tak to jsem hodně špatné informace. Je to možný, no ale jako každý rozhovor, co s tebou je, tak si myslím, že lidi si udělají jako docela představu o tvým IQ. Ale to je jedno, pojďme řešit to. Bojíš se teda se mnou jít MMA? Ptám se na férovku. Dobře. Oni by to určitě ocenili. Jo, je to úplně stresný. Ticho. Nechte mluvit, že jo. Pojď se do toho. Pojď se do toho. To náhradní přezávy. Jsou trošku debil, jasný daný pravidla. Pojď se na řídit 4, let's go. Patriku, nech to. Nech je to dobře. My jsme už do toho nesrali. Hele, já ti říkám asi po 10. Já s tebou MMA přímo chci. Já ho chci s tebou jít MMA. Ano. Ale ne teď. Nevím, o jakých podmínkách, nebo jaké podmínky bys měla na mysli, ale věřím tomu, že tak je to domluvené, tak by to mělo zůstat. Ty pravidla, jenom abychom shrnuli, tak Octagon Underground tehdy uspořádal velký gala večer nebo velkou pyramidu a pravidla jsou tak, že jde o striking, MMA striking, mají v rukavicích, samozřejmě jsou ale povolené navíc takedowny a submise nasazené v postoji. To koukám na tebe. Těch je strašně moc, protože příklad tu Krajčovi si přímo chytla v postoji a upáčila zu nahoře. Tak kdybys udělala mě, tak můžeš i tady. Takže tam já jsem ji držela kolem hlavy a pak jsem jí upáčila ruku, takže to jako není vůbec věci. Tam jsi ji uškrtila, ne? Ne, já jsem jí, Verčo, takhle upáčila loket. Já jsem jí určitě neškrtila. Podívej se na to znovu. Tak jsem se asi dívala špatně. To se zdívala asi na jiný zápas. Ty lidi řešili to, že vycházely články. Zajícová vybojovala druhé místo na mistrovství Evropy. Ty vole, to byl obyčejný svěťák, nebylo to žádný mistrovství Evropy. A ty jedna. A jméno Europe, tam bylo napsané, to je co Europe. Počkej, když je tam Europe, tak to neznamená, že je to mistrovství Evropy. Bylo to mistrovství Evropy. Ne, to nebylo mistrovství Evropy. Mistrovství Evropy ADCC je úplně někde jinde a někdy jindy, to si můžeš zjistit. Takže za prvé. Ten žralok vypadá jak ta slepá krysa. Nebylo to žádný mistrovství Evropy, vycházely o tom oslavné články, proto mě kontaktovali všichni, protože byli nasraný, že jezdí na turnaje, mají opravdový úspěchy a nikde se o nich nepíše. Tak se má taky vyspromovat. No, asi nemají takovýho taťku, který by to všechno cáloval, všude ježiš, volal. Ježiš, jak by to asi za mě dělal táta? Jak myslíš si, že je tak jako lehké volat do nějakých novin, ať tam oni píšou to a to? Hele, já se k tomu asi nebudu vyjadřovat. Jde o to, že prostě mi volalo XY lidí, kteří byli nasraný. Proč se nepíše o nich, když oni objíždějí světový turnaje, mají opravdový úspěchy, ale pak se píše o Zajícový, která vlastně prohrála zápas, byla druhá ze dvou, z obyčejného turnaje se udělalo mistrovství Evropy a ty tam ještě frajerce říkáš, já jsem tak strašně ráda, že jsem urvala aspoň to stříbro a teď co ty lidi prostě, který fakt jako fajtujou, dojedou na turnaj, mají 7 zápasů. Jaké frajerce, co říkám?
No, když jsi to říkala v tom rozhovoru, já jsem tak strašně ráda, že jsem aspoň to stříbro urvala. Ty vole, stříbro ze dvou, jako, no to je úspěch. Když se podíváme na kurzy kluku, tak ty jsou poměrně jednoznačnější. Favoritem si Randy ty s kurzem 1,39 a Žralok má dnešní kurz 2,64. Co na to říkáš, Randy? Cítíš se taky jako takový favorit, nebo by to mělo být možná ještě nižší? Rozumí lidi, ty vole. No, já myslím, že to je ideální, akorát mě štve, že to je takhle nízký, protože hodně kamarádů si chtěl sadit na mě, hodně peněz. Jestli to zápasně tak moc řeší tohle takzvané mistrovství Evropy, tak to doufám, že se nikdy nedozví o mistrovství světa v Hálcnu a Žaludovi. Asi na YouTube ještě nějaký tréninkový video, takže souhlasím s tím. Co říkáš ty, Žralku, na kurz poměrně vysoký? No, Žralku. On klesnul, to je právě to mě taky trošičku to, protože mě vůbec nevadí být outsider. Jo. Já jsem možná i radši, soupeř vlastně vůbec neví, na co se má připravit. A potom, co jsem teďka měl ten zápas tam někde, žil v té Plzni, v tom boxu, a tam jsem soupeře, v podstatě já jsem teda ten zápas prohrál na diskvalifikaci, protože jsem soupeře vlastně byl knockdown, jo. Já jsem mu tam dal pěknou levou pravou, on spadnul. A... Pěknou, to k tomu říkáš jako pěknou, jo. Ano, pěknou. To ten tvůj král, nebo co jsi tam dělal na veselýho. Teďka no offense, ale co tvůj trenér předvede teďka před pár dnama na toho Slovensku. Tak Carlos je jasný, že to je úplně jedno, jestli to Carlos, já, ty, nebo kdokoliv jiný. Prostě důležitý je, že soupeř padne. To je primární účel totiž toho, že tam takový. Primárně jdeme do toho ringu, proto nebo do té klece, proto, aby jsme toho soupeře porazili, a je úplně jedno, jestli to bude tak, nebo tak, nebo tak, nebo tak. Jo, prostě zkrátka, já jsem o tom vypnul, neboj se, já na tom připomínu úplně něco jiného. Tam jsme mohli používat jenom ruce. A bude na každopádně já jsem po tom zápase, právě na respektive po tom tej knockdownu, tak musí jít třikrát os za sebou. Režim Žraloka domlátil jsem o tom, takže tím jsem si to prohrál. A samozřejmě tím jsem si, že díky tomu ten kurz poklesl o 0,3. Pořistila si v rámci kariéry nějaké KO? Už nebo ještě ne? Myslím, jako, že si někomu dala. To by hodně chybí holka. Chybí, ale tak... Nedala, no. Znělo to tak. Takže tady ten zápas je další příležitostí. Jak, dostat KO, rozumím. Jak někomu třeba jo, takhle. Své první KO dát, protože je to prostě přece jenom nebojte, primárně čet. Postoj. Nebojte, mám vás. Máš ty nějakou vizi toho zápasu, jak by se podle tebe měl ideálně vyvíjet? Určitě vizi mám a určitě ti taky neřeknu. Tak zatím se mi to ještě nepovedlo, z nikoho nic konkrétního. I když možná, pojďme se zeptat tady, jaká je tvá vize, jak ten zápas má vypadat? Letecký den bude. Já jsem Groot. Letecký den, levou dolů budeš lítat. Kámo, slyšel jsi to? Slyšel to, no. Neříkej. Ale jako... Když se tě trénuje Groot, tak Groot, se mám na co těšit. Jako to, počkej, já nevím, jestli si ty Strážce galaxie viděl, ale víš, že Groot je neporazitelný? Ne. Ale dřevěnej. No to je jedno, ale ten se po tebe takhle natáhne, rozsápe tě, jo, podráždí ti prostatu, udělá s tebou prostě, jo, rozumíš, jo? Gruta nepodceňuj. Ale Žraloka zabiješ. No Žraloka možná, ale nevím, čím bys ho chtěl zabíjet. Harpunama. Když se podíváme trošku dál do budoucnosti za vaše zápasy, které teď řešíme, máte v hlavě nebo v hledáčku nějakého dalšího soupeře u vás? Je to myslím si jasné, ale pojďme si to říct, s kým by se rád třeba utkal v budoucnu Rendity. Tak můj cíl je Carlos Benda určitě, nejlepší by byl to o titul v té těžké váze. Ale bojím se, že ten zápas ještě tak v blízké době nebude, protože teď tam je Kotlár s ním bude chtít zápasit a nechápu, proč by to Carlos bral zase s tím blbým Kotlárem, když ten Kotlár to je jasný vítězství, lehký vítězství pro Carlose. S tím nesouhlasím. Proč? Protože kdyby ten Jarda v té kleci tenkrát neměl ty ruce dole, a tolik mu tam neutíkal, tak kdyby. Si, ano, kdyby, je to spekulace, ano, uznávám, jsou to spekulace, ale... A ten Fran neumí dát ránu, viděl jsi ho boxovat? No boxovat ne, ale jako je to rváč, jo. To jo, ale vaní na ulici a v kleci... Haló? My jsme viděli v komentářích a na sítích, že Hanka vyjádřila podporu tobě, jakožto původní soupeřce. Ale přesto stojí za tebou, fandí tobě. Naopak, nebo ty jsi zmínila, Verčo, v minulosti, že by si s Hankou taky klidně šla do zápasu, podle jakýchkoliv pravidel, v jakýkoliv váze, kdykoliv. Ano. Takže v budoucnu by mimo hlasuj. Tu svou profi kariéru, kterou máš v RFA, připadalo to úvahu i toto střetnutí. Vždycky. Ráda bych s ní ušla. Always. Všimla jsi, nebo zaregistrovala jsi tu podporu, kterou vyjádřila? Já zaregistrovala. Co na to říkáš? Co myslíš, že tím sleduje, že takhle veřejně vystoupí proti tobě de facto? Tak ona bude proti mě, ona mě nemá moc oblibě asi z toho důvodu, že my jsme trénovali ve stejném gymu a já jsem s tam vlastně odešla a my jsme to tam totiž měli nějaké spory s trenérem
a ona stojí vlastně za ním, že jo. A teďkom celý ten tým, Jim, je vlastně proti mě a můj trenér mě, tam ten trenér mě teďkom nemůže vystát a vlastně se mi snažil škodit, kde to jde, takže Hanka bude stát za ním, tak proto. Nemůžeš. Série otázek k vám, holky. Míšo, začni. Co by si na Verči vyzdvihla, za co by si ji pochválila? Co bych ji pochválila? Tak já musím říct, že já jak Verču jako nesleduju, tak nemůžu jako nějak ani extra hejtit, ani prostě něco vychvalovat. Možná se mi líbí to, že je prostě mladá, že sportuje. To si určitě jako cením na každém člověkovi, který sportuje. A že se snaží dělat tisíc věcí najednou, sedět prdelí na třech židlích, je možná i to, co na jednu stranu jako oceňuju, nebo svým způsobem se mi to možná i líbí, i když sice vím, že to jako nejde dost dobře, ale asi tohle, no, že se nebojí a že si jde asi za svým, no. Verčo, co ty? Jsi na Míši? Tak já to mám taky nějak tak podobně, protože já vlastně o Míši vůbec nic takhle tak neznám, nevím. Aha, jenom vlastně ani jedna o té druhý nezná vůbec nic, ale hádali se 20 minut. A já to mám zase tak, že vlastně o tom, co vědí o tom druhém, ještě jasný, sportuješ, jo. I profi. Jako neber to úplně, že bych ti říkal, že jsi nějak stará extra, víš co. No, ale jakože, to je pravda, já jsem stará, takže. Ale jakože prostě chápem se. A nechápem se. Nevím, fakt. Já Míšu moc neznám. A teď vám to možná ulehčím. Naopak, co byste si navzájem vytli? Jsem chtěl udělat vtip, jak teďka vypadám, jak jsem zabalený, vlastně ale to, že aktuální situaci to není prostě moc hodné. Radši já nebudu. Vymýšlí si prostě nesmysly a jako jinak nic jiného nemám, jenom prostě to, že o mě na sociálních sítích prostě roznáší jenom sračky. Nikdy jsem neřekla ani jednu lež o tobě. Všechno je skoro lež. Když to, se že podíváš, se ti to nelíbí, neznamená, že nelíbí. Je to lež. Ne, že se mi to nelíbí, jsou to lži. Vypadáš jak předkoška. Udělala jsi o mě dokonce na Instagramu, celý jsi mi tam vypsala pod postem, jsi mi tam o mě psala. No, dala jsi tam fotky o mě na tvůj Instagram a napsala jsi tam o mě slogan. Slogan? Jo, a všechno z toho je většinou úplně lež. Počkej, teď vůbec nevím, o čem mluvíš, možná jsi vyjádřila, ale bylo asi měsícem. Otázce. Asi bys to měla uzavřít, co bys si na Verči vytkla? Co bych Verče vytkla, tak je určitě to, že na každou konstruktivní kritiku reaguje tak, že ji všichni strašně závidí. My závidíme vlastně i tu stříbrnou medaili ze dvou lidí, my závidíme úplně všechno, nejenom my, všichni. To už skončilo, ale ty se znova koukáš na začátek. Já s tím ale souhlasím. Že všichni závidíme. Jo, protože jí je. Já se teďka nebavím jenom o těch medailích, já se bavím takhle celkově. Protože jak jsem mluvila, že závidíš, tak to bylo, protože ty jsi o mě strašně. Ale ty to říkáš všude. Ty, ale ne určitě o nějaké stříbrné medaily. Tebe vyhodí z České republiky a ty v rozhovoru řekneš, že tě vyhodili proto, protože i pořadatelé ti záviděli, ano, že se s tebou všichni fotili. No tak jdi to úplně na hlavu. A to bylo, a víš, úplně na hlavu. Ty proto, kdybych to tady měla detailně všechno rozbírat, tak tady jsme do zíčka. Bylo to proto, protože nás tam bylo 12. Vždycky je finálních 12 holek, ale tady si prostě řekli, že jich tam budou jenom 8, takže 4 vyřadí. Jo, a zrovna to by záviděli. A když to vybírali prostě, jak má zase Nike logo na držce, tak mě vybrali vždycky. Teď to vybírala jenom vlastně asi manželka od ředitele a prostě on úplně minimum lidí, nebyli tam vůbec ti porodci, just do tam it. Byli předtím. Mm-hmm. A oni mě prostě vyškrtli. Nikdo to nechápal. Potom mi ti porodci psali, že je to mrzí, že jsem byla jejich favoritka, že to nechápal. No, už je přerušili radši. Dobře, tímto pojďme uzavřít první část obsáhlou dneska, hodně dlouhou. První část ze tří, ze kterých se skládá každý bífor. Posuneme se k otázkám z Instagramu. Jako vždycky jste měli možnost napsat nám do DM, do komentářů, kamkoliv otázky, které vás zajímají. A my jsme vybrali ty nejčastěji si opakující, nejzajímavější, nejvtipnější. A jako vždycky je položíme všem čtyřem účastníkům a zjistíme, co nám na to odpoví. Míšo, já začnu u tebe. Dáme rovnou všechny tři. Obě dvě se opakovaly velmi často, tak jestli bude nějaká sleva na tvém OnlyFans v rámci Clashe a jaký máš body count? Tak, jestli bude sleva, no, tak to uvidím, jestli to bude asi nějaká nechci slevička. Vědět, to se jako, hele, není to tak drahý, aby prostě ty honiči to nemohli zaplatit celý, ale možná dám nějakou slevičku. A jaký mám body count, to si myslím, si nechám pro sebe, to není asi důležitý, jako. Tak spoustu diváků to asi bude mrzet, spoustu lidí to zajímalo, bylo tak to byla ta nejčastější otázka. Ne. Ano.
Druhá budeš otázka. To bude, asi ano. Tím, že se s frajerama nefotím na Instači, tak všechny pak zajímá, s kým co mám a nemám. Je to možné. Druhá otázka, jestli to, že právě máš... Ne na OnlyFans, na Clash! ...nepodkopává na Clash budu mít promokód, ne na její OnlyFans. Takových těch, té staré školy bojových umění. Jak to jako myslíš, že těm lidem se nelíbí, že mám OnlyFans? No tak samozřejmě, že se to těm lidem nelíbí, že mám OnlyFans. My jsme tady byli s Sandrou Maškovou, vlastně dá se říct první, kdo si to udělali jakoby z těch fighterek. Já se asi ani nedivím, že se to těm lidem nelíbí, každý si o tom může myslet, co chce. Kdo s tím má nějaký problém, může mi tam kouknout, jestli fakt tam jako mám nějaký prasárny. Třeba jo. Kdo s tím má problém, můžete si to zaplatit. Aby nebyly nějaké pochybnosti, když tak Miss Problém nebo Miss Big Problém. No jasně. Ale neřeším to, já si jedu prostě svoje a kdo mě zná, tak ví, jaká jsem a nehodnotí to jenom na základě toho, že mám prostě OnlyFans. Ještě by mohla třikrát říct, pojď mi z boku, ty vole. A třetí otázka, kdy bude zápas s Matoušem Kalubou? No, zápas s Matoušem Kalubou bude asi tak, jak to říká Verča tady, až dáš smlouvu, tak bude zápas. Podmínky, smlouva, prachy. Ne, kdykoliv, s Matoušem kdykoliv. Matouše mám teda ráda. Matouše tady ještě stále máme. Matouše mám ráda, s Matoušem jsme si to vyříkali všechno. S Matoušem nemáme žádný spor. Momentálně spolu nemáme žádný spor, takže nevím, jestli náš zápas... Mám tě rád, Michalko, mám tě rád, děkuju. Už by nebyl jako to. Za Matouši, otázka zněla, kdy bude zápas s Matoušem Kalubou. To byla otázka asi. A tak to je tak, že vy jako Clash říkáte, že to nejde. Já teda bych se tomu nebránil. Slyšíte to všichni, Matouš by se tomu nebránil, potrénuje, dáme si to v kleci. Co? No, Clashi. To záleží co? Na organizaci. No, spíš ne. No, ale... tak proč se ptáš v tom případě? A společně to formě, když to dělat musíme. To bychom mohli. Matouši, děkujeme. Díky. Zbytek ne. Tři otázky teda na tebe. Opět se točíme jako toho OnlyFans. Pokračujeme v tom tématu, které jsme začali. Jestli máš OnlyFans, anebo jestli si ho plánuješ založit. OnlyFans ještě nemám. A ještě? Teď nemám v plánu si ho zakládat, ale neříkám, že si ho někdy nezaložím. Ještě. Druhá otázka, aha, a to asi jen dokazuje to, že se mužské populaci našich diváků líbíš, protože ta byla položena různě, ale bylo to často ve stylu, jestli s nima půjdeš na rande a jestli máš přítele. Tak přítele nemám. Proč je v četu tlustej Karl? A napsal prej ještě. Dobře, a třetí otázka. Proč jsi přijala zápas v Clashi s fighterkou MMA? Tak, přijala jsem ho, protože nejdeme MMA. Děkuju, Niky, za 20 měsíců. Buduješ si profi kariéru, máš velké ambice a zápasíš v Clashi, který není úplně na profi. Má velký, tak další. Jestli třeba tady, nebo co tě vedlo tady tomu, vzít zápas mimo tak ještě klub, někdo? Svoji profi dráhu? Tak víceméně mi to je úplně jedno, kde zápasím, jestli to je jakoby nějaká extra profi organizace, nebo jestli to je Clash, mě i ten Clash je dobrý, navíc i tady zápasili profesionální sportovci a víc třeba Dostálová je profesionální sportovkyně, takže si myslím, že ten náš zápas bude na úrovni a bude i na té profi úrovni. No já jenom jestli k tomu jako něco můžu, jak to pro tebe může být výzva jít v postoji s někým, kdo ten postoj nikdy nedělal? Je to pro mě výzva, protože teďkom netrénuju postoj pár měsíců a mám na přípravu 3 týdny. Frajhau čeká na reakci. Mám na přípravu 3 měsíce. Počkej, když jsi mistryně Evropy. Hele, já bych to viděla tak. Ty jsi teďkom řekla vlastně, že mistrovství a mistrovství. Víš, kolik těch mistrovství různých je? Ty už je to tady zase. Takže jako, že jsem nějaká mistryně Evropy. No tak jo, to jsme chtěli slyšet. Co? Že to nic neznamená, že jsi mistryně Evropy v něčem. Jako pro tebe ne, no. No tak jak teda? Jak? Já jsem vyhrála mistryni toho. Ne, jenom, hele, já... Zdržte humu! Tvrdí, že to není ze kvěrbička, to není různý titul. Já nemám co ztratit, jo? My si půjdeme v postoji, ale já které já trénuju tady 2 měsíce. Prosím tě, neříkej furt 2 měsíce. Dva měsíce trénuju postoj. Jsi měla, hele, ale postoj. MMA nech se skládá z postoje já a ze země. Ale můžeš si tam jet, co chceš. Můžeš si tam jet, co chceš. Ty taky vykládáš tady, že trénuješ 2 měsíce grappling. Ale nejsi asi úplně blbá. No nejsem blbá,
jako ty, to je jasný. Světa v MMA, to je jasný. Abys netrénovala postavit. Ne, netrénovala jsem ho vůbec, zeptej se svého trenéra, který tě nemá rád. Jo, ale chtěla jsem jenom říct to, a proto že potom jestli já do tebe zápasů. Seknu v postoji, to což je tvé jasný. Disciplína, tak můžeš jít tady se žralokem do KFC, ale určitě ne do UFC. Já nemám co ztratit. Já jdu v něčem, co jsem nikdy nedělala. Nedělala. Ty jsi v tom mistrně Evropy. Jo. Postoj jsem v životě KFC, nedělala. KFC, to je, že by to řekl Tom Lincoln. Zápas. Jsi, ty už jsi trénovala daleko přede mnou, jak já jsem ještě, zápas. Jak já jsem si ještě hrála ty brďo s panenkama, nevěděla jsem ani, že... Když stahala kačera, tak já jsem dělala judo, dělala jsem možná brazilský jiu-jitsu a v životě jsem neměla na rukách rukavice a netrénovala jsem postoj. Ty, jak jsi měla mistrovství světa v MMA, ano. Já jsem v té době ani nevěděla, že budu někdy dělat bojové sporty, takže ty ale tady neměl takové... Tatínek to určitě věděl, si myslím. Tatínek to určitě věděl, už to měl naplánovaný, zaplacený billboardy. Já prostě netají tady do toho Taťku furt. Co je, protože je to pečí. Ne, Patryku, prosím tě, ne, počkej, žádný Patryku, prosím tě. Ty tyhle do půlnoci, o tě si ho neviděla, jo? Furt tady na něj rejpeš, protože ty ji Instagram nesleduješ, já tvůj Instagram sleduju. Ne, u mojeho táty prostě. Ale to bych musela být opravdu u. Já neříkám, že je špatný, ale hele, já trénuju třeba děti a co je pro mě nejhorší, tak jsou přehnaně ambiciozní rodiče. Jako tím, že mě táta vozí na zápasy, to je strašně. Tím, že ti dělá tady jako billboardy. Sorry, že si nevolám taxíky. Billboardy on dělá? A ne, to jako dělá kdo, město Krnov, nebo kdo to jako dělá, že tady máš po celé republice billboardy, jaká seš nejvíc miss, jaká seš mistrině všeho míra, to nedělá tvůj fotr. Billboardy, to si tady může dělat, kdo chce. No však, když to říkám, no to může, no, ale normálně lidem fotr nedělají. A to, že tady mám nějaký billboard o tom, že tam dělám charitu a tohle, charitu. Tak jako, ano, bylo to o charitě. Ty děláš charitu. To je špatného, že má billboardy. Že podporuju charitu. A čím, prosím tě, že tvůj fotr má chráněný dílny a ty jakože podporuješ charitu, pro Boha. To nebylo na naše chráněné dílny. Ty podporuješ charitu a jak, prosím tě, že se někde vyfotíš na billboardu, že to otec zaplatí a někde vysíš prostě na plakátu. Že třeba podporuješ? Že třeba jí dáváme peníze a jí dáváme peníze a ty vyděláváš peníze nějaký. Tak třeba ze zápasu? Ze zápasu. A z různých jiných? Takže fotr ti všechno platí a ty pak peníze ze zápasu takhle doneseš charitě, takže vlastně je to úplně to stejné, jak kdyby je tam dal von. Jo, ne, tam o čem se to hádají? To je marná. Co to je za hádku, ty úplně nesmysly řešej. Že můj táta mě vozí na zápasy. Co dělá tak hrozně? On tam za mě zápasí, on za mě trénuje, já to všechno dělám. Jo, jo, on jenom za tebe odepisuje kolikrát. Třeba Kulíškové a podobně, když se sám do ní pustil. Ty vole, když on začne, když Kulíškové začne odepisovat mému tátovi. Ty říká jako, že na Instagram. Ne, psát mému tátovi na Instagram. Tak asi bude psát on. Já jsem viděla ty vaše konverzace, kdy ty se do ní pouštěla. Ty vůbec nevíš, kdo ona je, to je frérka, která trénuje 10x denně, je to úplně jedno, topovka. Kdo, co je. Já vím, já jsem viděla ty zprávy tvoje, ty neumíš napsat ani souvislou větu bez chyb, to je katastrofa. To, že jsem tam neudělala třeba dvě čárky, tak se z toho můžete hned pak postrat, to nebylo o dvou čárkách. Ale dobrý, tak už si zaprcejte a držte hubu, ty vole, to je konec, prostě hodinu se hádej o hovnech. To není úplně jako, že sláva. Počkej, ty jsi byla u toho, když ten její táta jako psal z toho jejího profilu? Ale no ne, já bych se to bál prohlásit. Já jsem neříkala, že psal z jejího profilu. Ale to je, nebudu se o tom bavit. Já, ok, je to normální, prostě všichni tatínkové dělají dceruškám billboardy po celé České republice a... Ale Míšo, já... Zbyla to, že tady mám nějaký billboard, ne? Víš, co závidíš, si udělej svůj. To je přesně ono, strašně ti to závidím. Já tam furt nemám. Tři otázky z Instagramu na tebe. První budu se předpokládám. No, tak nemyslím si první, zase taková rozpůlená dvojita. Jak vzniká přezdívka žralok a proč tě často lidi nazývají lobotomem? Teď říkám, že to je agresivní. Takže přezdívka žralok vznikla někdy v roce 2008 nebo 2009. To mi dali tenkrát na breakdancu. A tak nějak jsem si ji vybudoval ve městě Plzeň, právě když jsem se právával na těch ulicích ještě jako mladý a hloupej, za co jsem potom taky samozřejmě jakoby nesl nějaký následky. A právě kvůli té svojí dravosti, agresivitě. A vzhledem k tomu, že když se na mě podíváš z profilu, tak skutečně i jako mým bojem zazření může lehce toho žraloka připomínat. A teďka vlastně k tomu druhému, tak prosím tě, to je tady výplod fantazie pana Bendy, který to tady takhle o mě rozšířil a já tomu říkám Bendovo hovno, jo, a v podstatě ty jeho fanoušci to hovno sežrali, evidentně jim hodně chutná, protože v podstatě jakýkoliv příspěvek vydáš, tak oni, aniž by se na to podívali, tak mají neskutečnou potřebu to tam takhle pod to spamovat, už jich je přes to v blokaci, jo, nicméně já nevím, co ho k tomu vede, protože tady vlastně to bylo tady, že jo, tady u toho stolku, já si to pamatuju, já jsem volal ze Slovinska a
neřekl jsem mu vůbec nic špatného, na něco jsem se ho tady zeptal a on o mě začal právě vymyslet ten pseudonym, jo, který se tady jakoby nějakým způsobem chytnul, ale ještě toho rozhodně s ním jako budu řešit, jo. To jako neznamená, že já si to nechám líbit, já si to líbit nenechám. To vzniklo během B-foru? Ano, během B-foru, já jsem vám volal ze Slovenska. Jaký si myslíš, že je žralok v posteli? Na nějaký věci ohledně Diega a těch zápasů, jo. A on mi tady začal, protože si totální píčus a Lobotom, mimochodem Lobotom je člověk, jenž postoupil lékařský zákrok, kdy vlastně drátek se takhle vyvede okem a je tam operace mozku, po níž vlastně klesá člověku to IQ. Já dobře, já mám silný ADHD, jo, sklony k autismu, jsem pana, jsem perfekcionista, puntíčkář, takže prostě zkrátka já potřebuji všechno ordentlich a pinklich, jo. Nicméně, že váš schodil teďka na to, že je to debil a ještě na to bude mít do hru, znamení horoskopu, tak to je pecka, právě to tím pseudonymem, tak to miluju. Prostě chudák, ubožák, primitiv a pojídač exkrementů pana Ben. Druhá otázka. Mimochodem, když jsme ještě promížit skáču do řeči, jo, tak tady vlastně nedávno seděl pan Icko, že jo, to taky nechápu. To si přetočit, co to kurva bylo. Někdo mě nazve právě tím pseudonymem, taky mě naprosto je chudák, ubožák, primitiv a pojídač exkrementů pana Bendy. Druhá otázka. Mimochodem, když jsme ještě promížit skáču do řeči, jo, tak tady vlastně nedávno seděl pan Icko, že jo, to taky nechápu, jak vůbec pan Icko, jako já jsem se s ním v životě nebavil, nikdy jsem ho neviděl, neznám ho, netuto, netamto, a pan Icko tady se prostě musí přidružovat na stranu Bendy, jo, říkám, jako já jsem mu nic neudělal, proč on to dělá, nechápu, jo. Nebo pan Juříčka, že jo, další kozomrt, zbytečnej, vole, který by tady, vole, úplně jako, jo, ten taky. Za každou cenu prostě se snaží upoutat pozornost, to tady vyzývá, za zády pomlouvá, tady říká, vole, Lobotom, vole, jaký jsi čůrák, a potom v Ostrově, a kámo, ty jsi strašně dobrý, pojďme si dát fotku. Mavar. Já se tak těším, až ten Samir, ty vole, ho vypne, vole, já ti říkám, na ten zápas se těším tak mega moc, nedokážu ani popsat slovy. Druhá otázka, jak se vyvíjí, nebo jak dopadla kauza, vyhrocená situace s panem revizorem z tramvaje? Bylo to z autobusu, kdy někteří pokrytci si myslí, že já jsem tím autobusem jel, takže autobusem jsem jel několik let. Ta kauza momentálně je předmětem vyšetřování, to znamená, že já nemůžu poskytovat úplně veškeré informace. Mám za sebou jedno podání vysvětlení, kdy s největší pravděpodobností se bude jednat o přestupek proti občanskému soužití nebo o přestupek proti veřejnému pořádku, podle toho, jak to vlastně vyhodnotí. Ale vzhledem k tomu, že já jsem vlastně tím svým činem bránil chráněný zájem, tedy bránil jsem jiného a v podstatě de facto trestným činem jsem zabránil dokonání nebo pokračování spáchání trestného činu, tak tam na to zákon zná takovou úpravu. Matouš by mi to mohl vlastně potvrdit, jo, protože samozřejmě já chápu, že ty diváci nejsou znalí zákona, o tom jsme se přesvědčili mnohokrát. A ohledně revizora, napadám se to ještě jednou, protože ten je teďka podezřelý, jo, ze spáchání trestného činu výtržnictví, neboť tam bylo na kameře, jak tu paní skutečně fyzicky napad, jaký tam tu facku dal, jo, takže že říkám, on zmlátil jako, tam revizora. To bude ještě hodně zajímavý, revizor mě pak chce žalovat, co mi dává nějakou žalobu, ať jich podá klidně 10, jo, to mi vůbec nezajímá, jaká žaloba, protože u soudu já jsem jako doma, jako ryba ve vodě, vím, jak ten soudní proces vést a budu opratovat, to je věc, kterou se chlubit, šlak a bude to vyřešený. To je rozhodně věc, kterou ten revizor, se klubíš. To nebyl jeho první případ, jo. Tam jsou s ním jako potíže takhle dlouhodobého charakteru, kde jeho modus operandi je, že si vybírá slabší oběti, zejména ženy, starší nebo kojící, jo. A takhle tam potom jakoby kvůli smradlavým 500 korunám, jo, je schopný dělat takovýhle zprasky. Jaký byl žralok v posteli, ty to musíš vědět. To je nějaký seriál. No i tak byl zápas s tímto revizorem v Clash of the Stars? Já si myslím, že ten by to nevzal. A to bych říkal, já bych klidně ten zápas vzal a umlátil bych ho jazykem. Ježiš. No, nechal bych si spolupatelnou a umlátil bych ho jazykem. Ten výraz! Napusil bych to do držky znova, protože by to bylo tentokrát potřeba. Ten výraz jí! Vzal a umlátil bych ho jazykem. Ježiš. No, nechal bych si spolupatelnou ruce za záda a umlátil bych ho jazykem. Dobře. Napusil bych do držky znova, protože by to bylo tentokrát pod federací Clash of the Stars, tudíž by to bylo v podstatě. Cože? Napusil bych do držky znova, protože by to bylo tentokrát pod federací Clash of the Stars, tudíž by to bylo. Proč řekl znova? Proč znova? Jak znova? Jak znova? Bylo v podstatě legální, jo. A těma plivancema bych ho oslepil, jo, a pak by narazil takhle hlavu, vole, klece, vole, a vyplo by ho to. Rozloči by tě asi zastavil plivat. OK, chat, tam se jenom jednou. Kdo bude revizor, když já budu žralo? Patriku, OK, jak je tvůj nabídky do DMs. Ty vole, já... Zahrajeme si roleplay na žraloka revizora, já to beru. Do 50 dostal, já nevím. Takhle, já jsem už jsem na to tenkrát reagoval v rámci jakoby jednoho rozhovoru, vzhledem k tomu, že jsem v podstatě delší dobu neměl možnost souložit se ženou, jo.
s mužem mě to úplně neláká. To poměrně jako delší, no neláká, jako já nevím, jestli tomu jako, že mi to jako vytýkáš, nebo jestli jako myslíš, jako, že to skutečně dlouho to nešlo. Takže já jsem to musel potom jako dohánět, ale říkám, myslím si, že do stovky se vejdu. Bavíme se jakoby, bavíme se o ženách, jo? Co se týče mužů, tam body count nemám, zvířat tam taky body count nemám, jo? Ani ničeho jiného. Takže říkám, myslím, proč si, že to zmiňuje? Já už si to ani nepamatuju. Já vždycky jsem byl úplně dělej, jestli mi rozumíš. Rozumím. Randy, poslední série, tři otázek na tebe. Jak dlouho se věnoval, respektive věnuješ kulturistice a jestli máš nějaké úspěchy? Tak věnuju se nějakých od 15, od 16 let, což je rok 2015, 16. Úspěchy mám, že jsem mistr Čech v juniorech, nejtěžší váhový kategorie. Jak 15, 16? Pak mám úspěch, že jsem byl kolik mu je? Minulý rok druhý na, závod, na mezinárodních závodech na Maltě. Pak jsem vyhrál absolutně závody Extrifitka, potom jsem porazil Karlo Sebendu, byl čtvrtý, já byl první v té kategorii. Jak se jmenuje? A můj největší úspěch je, že jsem vyhrál mezinárodní závody v Rumunsku a Rendis. Potom jsem dostal udělanou jakoby kolik mu je? Status. 20. On je o rok starší než já? Sbírka úspěchů. Když vypadá tak o 15 let. Jak se poznal s Carlosem Vémolou a jestli si věříš na rychlejší kávo, než se povedlo teď mu naposledy v Bratislavě? No, tak s Carlosem Vémolou jsem se poznal přes Radka Filipio a tím bych chtěl i divákům, ať dávají hlas Luce Bílý v Českém Slavíkovi. A přes Radka Filipio píšu Radkovi, jako, že Carlos mám rád, že se mi líbí jako sportovec, hlavně jak maká, td. A Radek mi říkal, že ho zná, že ho dovede jenom na trénink. Tak po Vánocích ho přivedl tam na trénink. Vypadáš jak děcko, no, ne asi. Začal, sedli jsme si jako kdybych lidi, radši začal bavíme. Brát steroidy a vyholil si hlavu a měl pleš. Jsem to ale kokot. To nejde ani ne. To asi nejde. To tě můžu ubezpečit, že mít nebudeš. Jako šance je malá, ale teoreticky to možné je. Jako je. Jorge Masvidal to kávočko měl mnohem rychlejší ještě. A v UFC dokonce. A poslední otázka, taková vtipná, jestli používáš stejný šampon jako Bale a Grznar. To nevím, jako s Filipem jsem v kontaktu, můžu se na to zeptat, co používá za šampon. Jestli vůbec nějaký používáš. No. Dobře, přátelé, máme za sebou otázky z Instagramu. Na pásku, myslím si, už by mělo být číslo, takže budete moci zavolat nám do studia a zapojit se do... Jaký šampon pojedeš na hlavu ty ze strany plešatej zmrde? A položit nějakou otázku jednomu z mých dnešních hostů, anebo se nebojím jenom něco zkázat. Takže na, dole na pásku ve vysílání vidíte telefonní číslo a na to, když zavoláte, tak máte možnost dovolat se k nám do studia a zapojí se tak do naší debaty. Ano, slyšíme se? Ano, ano. Já tě tady mám uloženou, ale divákům řekni, kdo jsi a odkud voláš. Tak čaute, já jsem Hanka Gelnarová a volám z Ostravy. Chtěla jsem se takhle jenom ještě jednou... Děkuji, Duno, za dva roky, děkuji. ...bohužel do zápasu, tímhle se chci omluvit jak divákům, tak i Míši. Tak Míšo, doufám, že vyhraješ a že si to spolu pinkneme co nejdříve, protože vím, že makáš. A zaslechla jsem, že by se mnou možná chtěla mít Verča zápas. Já nevím teda, jestli v Clashi, ale já bych si ho určitě s Verčou dala, ale asi někde jinde než v Clashi, protože mám v plánu teď jiné jména a nepotřebuji dělat asi nějaký cloud. Ale zase je pravda, že by jí dala asi víc sledující, než teď mám. Ale jestli ten zápas chce, tak si ho můžeme dát někde jinde, jako v Clashi. Já mám na ní pár otázek a chtěla bych, aby na to odpověděla nějak stručně a jako neokecávala to, tak jestli se můžu zeptat. Ano, posloucháme tě, Verča tě slyší. Ano. Čauky, tak prosím tě, já jsem se tě chtěla zeptat, ty jsi vyhrála mistrovství Evropy MMA roku 2021 v Kyjevě, že? V Kyjevě? Nebo kde? V Gruzii jsem vyhrála mistrovství Evropy. V MMA roku 2021? No. Už zas. Tak tam, kde jsi byla, nebo nevím teďka, jaký přesně to byl zápas, ale měla jsi nějaké mistrovství Evropy, kde jsi skončila třetí ze tří a to jsou ty billboardy, co dáváš někde ven, že jsi vyhrála to mistrovství MMA? Já jsem vyhrála mistrovství MMA ve strikingu, což tam je vždycky napsané. Ano, ve strikingu, ale to je jen jakoby postoj a byli jste ve váze dvě, takže jakoby jeden zápas. No a co jako k tomu mi chceš říct? Takže vlastně jakoby jsi tam neměla žádnou... Jako, nechci to říct tak debilně, ale prostě jsi tam šla jenom pro medaily a dala si z billboard, že jsi to vyhrála, i když jsi byla třetí ze tří.
Ne, já jsem vyhrála mistrovství MMA ve strikingu první. Měla jsem borku, která byla profi, já jsem v té době byla amatér, jakož to byla organizace Gama, tak tam zápasili profici a amatéři. Moje borka měla zápasů, já jsem neměla potichu. Žádné a porazila já jsem já už tady blízko tomu mikrofonu, takže. Jo, dobře. Můžete zatím psát nějaké zajímavé věci, protože cokoliv bude zajímavější. Toho, že vlastně jsem... Bylo to vlastně takové velké vůči toho, že jsem to vlastně před 8 měsíci měla tu autonehodu, takže to vlastně, oni mě tam původně nechtěli ani přihlášit, ale nakonec jsem tam šla a vyhrála, takže to bylo jako velké halo. Jo, jsem. A jenom jsem se chtěla zeptat ještě, teď jsem to zapomněla, kurník. Hodně štěstí s Míšou. Míšo, prosím tě, vyhraj to. Díky moc. Děkujeme, ahoj. Jdeme na dalšího volajícího. Halo, slyšíme se, ano? Jak se jmenuješ a odkud voláš? Já se jmenuji Davy a volám z Prahy. Tak a na koho máš otázku? Tak já bych se chtěl zeptat, že na lokál, co to má na rameni za píčoviny. Já předám hovornému tiskovému, předám odpověď tiskovému mluvčímu, Grute, chceš tomu něco říct? Dobře dál, Grut ještě nedomluvil, já jsem Grut, slyšel jsi to, jo? Takže Grut, ty vole, mluvím, kurva. Ty nemluvíš, teď mluvím já a ještě jedno zpětné slovo a už ti neodpovím vůbec na nic. Já nemám potřebu komunikovat s nějakým primitivem, co si neví do držky, co si o sobě myslíš, ty vole. Ty čím se snažíš lovit chytej, tím vypadáš, že jsi jak tupej čurák. Jak já vypadám, to je moje věc, do toho je to byl úplný hovno, jak já vypadám, já ti neřeším, jak ty vypadáš. A má kliku, že je docela hezká, jo, a jsi potom, jo. Výborně, tak mi vyliš prdel a naschledanou. Nebudu s ním dál mluvit, nemám potřebu komunikovat s takovýmhle primitivem. Zdravím všechny smažky z Petrovy. Tak, děkuji starý Kolmane za 21 měsíců. Čekáme na dalšího volajícího, máme ho tady. Zdravím, halo, slyšíme se. Ahoj, čau lidi. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Já jsem Matěj z Olomouce. Jsi zde Minecrafták. První směnu. To není krafák. Čau, hlavně Něma a Opiho. 25 na 3. Jo. Hele, Randy, nebojí se, že tě pofluše v tom ringu? No tak když teď o tom mluvil, tak trošičku z toho mám strach, ale tak snad je normální, nebo ale doufám, že je normální. Páka zlevý a útí, zaď nestihne ani flusnout. No přesně tak, dostane lokty na hlavu a plivat děkuju už nebude. Děkuju Matthew za 2 měsíce, děkuju. To doufám, že tě to Carlos naučil, ale 7 vteřin KO. Přesně tak, děkuju za podporu. Jo, to zvládneš, to dáš, jsi dobrý. Děkuju. Tak jo, to je všechno. Mějte se, ahoj. Hezký večer, ahoj. Ahoj, děkuju všem za vaši finanční podporu. Vybralo se přesně. Halo, slyšíme se? Děkuji. Takže zdravím všechny, tady Jirka Jutíka z Otravy. Ahoj Jirko, na koho máš otázku, Michale. Asi tušíme. Já mám otázku, já právě, je mi strašně líto žaloka, že celou dobu tady z toho Before Clash vychází jako blbec, tak bych se ho chtěl zeptat na něco, co určitě bude vědět, tak bych se ho chtěl zeptat, kolik korun je 5 korun? Ale víš co, já budu odpovědět pouze na inteligentní dotazy. Jo, protože takhle, ty jsi mi ještě nepřesvědčil o svoji inteligenci, když jsi mi tam napsal, že mě vyzýváš do vědomostního testu s měkkým i pozl. Jo, to se na mě rozlopalo, tomu se můžu tak zasmát. Ty bys si se nejprve měl skutečně dovzdělat a potom by si tady mohl dávat nějaký otázky. Jestli teda chceš nějakou otázku, polož inteligentní otázku. Já to chápu, že taky jako prostě potom touží, že prostě chceš tu slávu, chceš ten zápas, jo. Ačkoliv teda ty tvoje zápasy doposud neprobíhaly nějak jako slavně, myslím, že se tam dokonce i zvracel. Myslím, když jsme u toho. Tak za mě seš naprostý prase, kam víte tam plášť, jednou prdelí na 4 židlích, by si nejradši seděl. Tady Verča ti pomáhala s přípravou, co ty potom neuděláš, ty potom se do ní opřeš na Instagramu, vyzývá, když vyjde, vole, tady že je co správně, promo, tak prostě lobuješ že je správně tam, měkký nebo tvrdý. Seš falešný jak paruka a křivej, vole, jak turecká šavle, jak svědecká výpověď. Nezlob se na mě, říkám ti svůj názor, není to nic osobního, jo. Jsem rád, že tady nejsi, protože Y je drikuje, správně. Jo, myslím si, že bych se asi neudržel, protože jestli mi něco vadí, tak mi vadí falešní lidi. Jo, takže OK, takže na ten kurz bychom potom mohli jít spolu, když si potom hned mi odpověděla na psací český jazyk s velkým čem. Ale pozor,
Jo, to jsem, prosím tě, to jsem tam zdůvodnil, to jsem napsal naprosto přesně, abych vyzdvihl tu velikost toho vašeho českého národa, jak je strašně obrovský, jak je strašně dobrý a nejlepší. Vy Češi jste přece úplně, vy jste přece úplně top, ne? Je vás tady 10 milionů, jo? A s prominutím charakterové vlastnosti některý prostě mi úplně jako nedávají spát a naprosto je nedokážu pochopit. Tady jakákoliv přejícnost je absolutně... jako jev, který tu nevidíš. Čili vy jste se smáli, ale vyzývat poz prostě je jenom správně proto, že se má trošku líp, nebo vypadá trošku líp, nebo je mladší, nebo třeba jakoby je z úplný rodiny, což já třeba nejsem, tak jste schopný prostě škodit. Prostě kámo, furt ten bude mít tak vomrdaný ten měl, prst. Tvůj soused by měl krávu, ty na ní nemáš, tak uděláš jenom proto, aby mu ta kráva chcípla, ne, aby si mohl teda jako tu krávu pořídit taky, jestli mi rozumíš, jo? Prostě neustále pořád jenom nějaký hroty, nějaký sračky. Já nevím, co ti k tomu mám říct. No, prober se tak. Trošku. Prober se. Tak nejdřív, tady pomáš zády, jaká jsem mrtka a potom chodím chodíš Ostravě a tuto, tenhle před tebě jdušně, pojď se vyfotit. Tak co za mnou lezeš, tak když ti vadím, tak přijď, řekni mi to, žraloku, vadíš mi tuto, seš kunda a v ten moment se můžeme bavit o tom, proč jsem ta kunda. A tak půjdu pak nějaký tady vědomostní testy na Instagramu, to jsou úplně žabomyší války, ty vole. Mně není 15 let, abych se tady takhle dohadoval, ty vole, s nějakým smradem, ty vole, kolik je tobě, kolik je mě, ty vole, co ty máš za sebou, ty vole, píčo, jo. No, co ty máš za sebou, mi řekni? Ty jsi v životě zažil úplný hovno oproti mně. Co jsi říkal, co jsi to asi teďka nerozuměl? Říkám, že ty jsi oproti mně zažil v životě úplný hovno, ty vole. Ty jsi oproti mně smrat, abych tě tady bohu všechno napasat na holou, ty vole. Aby jsi se probral. Okej, okay, proč chce lidem plácat na zadek a flusat do huby revizorovi? Co to je? Jenom bych ti chtěl vyjádřit solidaritu, že je mi líto, že musíš žít s takovou diagnozou. Nebolí tě to? Nezdávej to, věř mi, že nebolí tě to? Lidi se můžou vyléčit z různých jako nemocí a věřím, že i ty to zvládneš, tak ti tím palce a... Víš, já ti povím jednu věc, ono ADHD není nemoc, víš, autismus taky není nemoc, no. Já žádný nemoc nemám, testy na žloutenku mám negativní, na HIV taky a nemocnej nejsem. Jestli je tady někdo nemocnej, tak seš to ty bys si měl nechat vyšetřit, protože to, co předvádíš, to je do nebe volající. Jenže víš co, na rozdíl ode mě, který já si teda takhle nějakým způsobem v té své působnosti dělám to, co já uznám za vhodný, tak připadá mi, že ty vůbec jako nevíš, co děláš, jo? Že ty jedeš prostě úplně jako na autopilota, jak NPCčko. To řekl okay, ten pravej, ty vole. Věděl, tak ti to napovím, 5 korun. NPC někomu říká, že je NPC. Teď se cítím o mnoho chytřejší. Dobře. Jo, běž už, prosím tě. Tak čas kvapí, pojďme to zrychlit, dáme si poslední dva telefonáty a posuneme se k závěrečným staredownům. Dneska nás čekají dva. Víc telefonátů. Je téměř 8 hodin, tak dlouho ale jsme nejlepší teda bylo to s těma... Já jsem ještě zdaleka na tím Tajskem. Na první z posledních dvou pobavil, telefonátů. Halo, halo, slyšíme se? To Tajsko bylo hodně vtipný. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Volám z Hradce Králové. Výborně. Actually. Ani dotaz na tebe, Lesi. Aha, tak poslouchám. Chtěl jsem se zeptat, kdy bude zápas Richtář versus Macura. Či to je Honza, vole? To je dobrý zápas, ten máme v hlavě už další dobu. Pokoušeli jsme se o něj, zatím to nevyšlo, ale to neznamená, že je to bez šance, tak uvidíme, ještě na tom zapracujeme. Dobře, ale ještě mám další dotaz. Mhm. Ne. Top Struh versus Bejros. Struh versus Bejros je taky na snadě, už od prvního kleše de facto jsme oba pány kontaktovali, taky jsme nad tou myšlenkou ještě nezlomili hůl, avšak ani s jedním z nich v kontaktu nejsme, takže těžko říct. No, proč píšou Hajzet? To nejsem já! To nejsem já! Já děkuju a ještě jsem chtěl povstat zkaz. Já jsem v Liberci! Že paní Žralokovi a že to je ho nejhodnější zápasník Clash of the Stars. Děkuju, pozdravuji taky svýho nejlepšího kámoše, jsem rád, že chápe můj směr, mojí myšlenku a že prostě mě podporuje, protože samozřejmě každýho takovýho člověka já si neskutečně vážím, jo? Dobře, děkujeme za zavolání, hezký večer, ahoj. Čau. Přetoč to, počít, co? Že fandí Žralokovi a že to je ho nejhodnější zápasník Clash of the Stars. Děkuju, pozdravuji taky svýho nejlepšího kámoše, jsem rád, že chápe můj směr. Pokusíme se o to. Dobře, tak jo. Já děkuju a ještě jsem chtěl poptat zkaz od mého nejlepšího kamaráda Hajzeta. Hej! Já jsem to neslyšel! Děkuju, pozdravím, děkuju. Jsem rád, že chápe můj směr, mojí myšlenku a že prostě mě podporuje, protože samozřejmě každýho takovýho člověka já si neskutečně vážím. Jo, já jsem fanoušek. Dobře, děkujeme za zavolání, hezký večer, ahoj. Čau. Tak, pojďme na poslední telefonát, máme ho tady. Jsem to ale trouba.
Halo, slyšíme se? Jsem to ale trouba. Halo, slyšíme. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Já jsem Mára Petružálek a jsem z Hradce Králové. Opět Hradce Králové, tak čekáme na otázku. Já mám dotaz na Rendise, jaký je jeho vysněný auto? Tak, já to vím. Gčko, Mercedes. Jako má Karlo, že? Protože ho má Karlo. No. No. Brabuse bych asi nechtěl, líbí se mi normální Gčko, určitě v benzínu, nějaký třeba ten osmiválec nebo tak, to by se mi líbilo hodně. Jo, díky moc. Pak mám na Míšu Dostálovo. On nás se často pohybuje v nosích. To tam chodí takovej pán s rušovou hlavou a on si ji hrozně líbí, ale on se jí bojí oslovit, taky se příště ho uvidí, taky se ho nemohl oslovit. Počkej, prosím tě, ještě jednou, chodí tam pán... Růžovou hlavu. Má růžovou hlavu, takový starší, potetovaný. David Kozma asi. Starší, potetovaný s růžovou hlavou, jo? Tyjo, no tak určitě ať mě osloví. Já se tomu nebráním. Pak mám na Přidálka. Ano? Může Bubu, protože tak nezá poslouchat. To je jako fakt, to je pro mě, ale jde to. Já ti nerozumím, ještě jednou, prosím tě. Jestli bys už nepodržel hůb, fakt je to hrozné. Ale nemoh, protože ty nejsi zákonodárce, aby si mi určoval, co mám a nemám dělat, ty jsi fyzická osoba, tudíž já nejsem povinný respektovat tvoje nařízení. Ještě něco? Ano, pane soudce? No, já nejsem soudce, já nemám fialový talár. Já mám tady svůj merch a 3 gruty na sobě. Ne fialový talár, byl jsi někdy u soudu? Evidentně ne, když nevíš, jak vypadá soudce. No tak vidíš to, no tak. A pak byste mohli zajít v Hatresonafty, to je A to asi všechno, díky. Dobře, děkujeme za zavolání. Díky, ahoj. Ahoj, čau. Tak, přátelé, máme za sebou téměř celý B4. Já vás, přátelé, poprosím, uděte pár kroků dozadu. Kolegy, poprosím jako vždycky o pomoc s úklidem a přípravou místa na stare down. Kámo, ten chat. Dobrá prdelka, já mám dost. Konečně, já to je zrovna, to hodně. Konečně. Jo, bylo. Mě volí prdel a nohy. To mě koleno úplně, a noha. Ty jdeš dneska ještě na trénink? Mám vše, no, večer. Tak, pokud jsme rady, tak začneme u chlapců. Žraloku. Žralok a Randy. Pánové, pojďte na váš ten... Randy, pojďte. Žraloku, pojďte na váš ten... Prosím. Jste za postčer? Dobrý, kluci, díky. Můžete na bok. Děkuju, můžete mimo. Udělejte místo holkám. A teď Míša Dostálová, Miss Problem a Veronika Zajícová. Holky, pojďte na váš první stare down. Co za kurva je? Holky, díky, děkuju, můžete na bok. Přátelé, ano, ještě poza pro foťáky, přesně tak. Tak, děkuju, Verčo, můžeš na bok. Přátelé, já vám děkuju, že jste byli dneska součástí. Jste posraný, nezapomeňte kupat pay-per-view a dávajte hlasy! Rachejte! Abyste mě viděli v tom keši! Dejte hlasy! Důležitý, ještě dokud tady jste, vy jste se byli na Clash. Asi příští týden, nebo možná tenhle už, já nevím. Budu mít vlastní promokód na Clash. Nevím, jestli tam máte nějakou slevu, myslím si, že ne. Jestli budete kupovat pay-per-view, tak potom zvažte, jestli to nechce koupit přesto, že potom vyberem charitu a ty prachy z toho dáme na charitu. To je celý sdělení. Buď bude 100% Clashy, nebo část toho prostě půjde na charitu, takže tak. Charita na Twitchi, co by se mohlo posrat? Hele, doslova, co by se mohlo zkazit, kurva. A na OnlyFans, nemám OnlyFans, žádný. Však jsi říkal, že máš účet na OnlyFans, to je lež. Máš, včera jsem si nad tím Čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.